Kapitola 10, strana 1, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vymaluj sloupec, tak máme dvě možnosti. Buď budeme postupovat pěkně po řadě. Nejdřív si vemu modrou, potom zelenou, potom žlutou, a budu postupně vymalovávat ty sloupce, a nebo budu trochu líný a já jsem líný. Já když už mám jednou v ruce modrou pastelku, tak to vymaluju všechno. Takže jedna, to je tenhle sloupec. Tak, tenhle. Potom devět, to je o jedno menší než deset. Tak, a už ho mám. A sedm, to je o dvě menší než devět. Tady je osm, tady je sedm. Tak, teď si vemu zelenou. A zase vymaluju všechno, když už to mám jednou v ruce. 2. To je o jednu větší než 1 a čtyři je o dvě větší než 2. No a 10, to je ten největší. Je to opravdu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 je. No a to mám zelenou. Tak, žlutá. Trojka mezi dvojkou a čtyřkou. Tak a 5 o jedno větší než 4 tady. No a ten zbytek 6, 8, bezva. Tak, to další. Máte dvě možnosti. Pěkně po jednotlivých stupínkách a sloupcích střídejte barvy a nebo si vemte jednu pastelku a vymalujte všechno. Záleží jenom na vás.